Já vítám návštěvníky a youtubery v Alšově České galerii. Vítám je na výstavě Petr Kubeš, Kubě se rozostřeno. A budu se snažit vás teď virtuálně provést tohletou výstavu. Začnu autorem. Petr Kubeš je muž, který absolvoval pedagogickou fakultu v 90. letech v oborovém studiu výtvarného umění a ve své době, čili v těch 90. letech, patřil k generačním talentům především v malbě. Ostatně z malby diplomoval, diplomka byla česká groteska. Já jsem měl tu čest mu dělat kdysi první výstavu, kde díky jeho expresivnímu projevu jsme jeho překřtili na Kuběse. A ta přezdívka v tom výtvarném ranku mu pořád zůstala. Jak šel čas, Petr Kubeš, a to je pro mě velký podiv, přestal malovat, přestal se věnovat tedy té klasické výtvarné činnosti v podobě malby. Od určitého okamžiku prostě odložil malířskou špachtli a další pomůcky, nástroje a štětce a začal se věnovat malbě pomocí digitálního fotoaparátu. A to, jak se mu daří a to, s jakým výsledkem, můžete posoudit a případně vidět při návštěvě Alšovy České galerie. Já bych rád tu naši procházku touhle výstavou začal u obrazu, který se jmenuje Eva v mírném dešti 2, na kterém je skvěle patrné, nebo velmi dobře patrné, jak Petr Kubeš uvažuje ve smyslu kresby a kompozice. Tahle fotografie je monochromatická, je výjimečná v celé té výstavě a přesto má naprosto jasné poselství a jasně dokládá to, co chce autor jakoby říct a také představit. Já bych u téhle fotografie právě dokumentoval tu jeho kresebnou zručnost a cit pro kompozici. A když teď pomaloučku přejdeme na díla další, a to jsou tyto dvě fotografie, které jsou jediné dvě na výšku a tady ve formátu, který je pro Petra Kubeše velmi netypický, protože i jako malíř vždycky zobrazoval své vize spíše v čtvercovém formátu, tak tady už vidíte ten příklon a k doplnění barvy na ten zdánlivě rozmazaný obraz. Já chci jenom možná říct, že oba ty obrazy a všechny ostatní vznikají poměrně poctivou technikou, kdy k tomu samotnému rozostření a dokolorování dochází až při použití grafického programu. Petrovo zacházení nebo autorovo zacházení, ale já si můžu dovolit mu týkat, protože jsme spolužáci z vysoké školy. Petrovo tedy zacházení s primárníma barvama je v tomhle případě naprosto dokonalé. Pokud půjdeme dál tou výstavou a budeme se pořád držet v tom směru po levé ruce, tak jasně zjišťujeme nebo dokládáme si, že Petr Kubeš je pořád skvělý figuralista. Pořád ho zajímá figura, nikoliv tolik portrét, i když v tomhletom daném obraze hazardní hráčky ty dva obličeje v podstatě dekorují tu hazardní hráčku, která je zabraná od stolu nahoru. A když prosím pěkně dojdeme až dílu pro mě poslednímu a stěžejnímu, teď vynechám tady foukačku nebo harmoniku a dojdu k zorbingu. Tohle je dílo, které jako se té výstavě vymyká. Eva v mírném dešti 2, monochromatická, tak tady ze dvou primárních barev. A
takzka nerozostřeného objektu. V podstatě bereme veškerou tu emoci. Emoci toho pohybu, emoci proudící vody a emoci člověka, který je zavřen do jakési pomyslné koule a užívá si radosti. Proto je pro mě tahle fotografie nebo tenhle obraz, chcete-li, výjimečný svou kompozicí, jednoduchostí a způsobem zobrazení, ke kterému si myslím, že ten Petr Kubeš došel v průběhu let svého fotografování a experimentování, a myslím si, že tenhle obraz předznamenává nějakou jeho cestu směrem do budoucna k zobrazovanému objektu.